Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Uplynul zase měsíc a setkáváme se tady dnes spolu, abychom se podívali na to, co přináší srpen letošního roku 2022. Jako vždycky se spolu podíváme do astrologických energií, které nás provázejí měsícem srpnem, a to je tedy Lev a Panna. Zmíníme tam hlavní události, které souvisí s lunárním cyklem. A potom samozřejmě hlavním tématem srpna nepochybně bude energie Lví brány 8.8. Přičemž ale ta brána, ten portál těch energií je širší než jenom jeden den. Už pár dní jsme v energii Lví a budeme v ní až do 23. srpna, kdy brzy ráno budeme potom přecházet do období Panny. A ten závěr srpna už bude patřit těm zemským energiím panenským. Přestup ze Lva do Panny je ještě teď v tuhle chvíli daleko a dost těžko se mi tam dívá, i protože v cestě stojí právě ten mohutný proud energie Lví brány. Takže spíš se budeme směřovat k tomuto. Lev je symbolem síly a odvahy. A vlastně Lví brána, která cílí na energii srdce každý rok, ale to bude určitě ještě mnohem silnější než v předchozích letech, je tedy o odvážném srdci. K čemu tu odvahu a sílu potřebujeme, je vnímat novou zemi a nové sami sebe v souvislostech, které jsou nové. Letošní rok 2022 je skutečně prvním rokem nové země a všechno zažíváme letos poprvé. Může nám to přinášet zajímavé možnosti vnímat, jak moc se měníme, jak moc jsme sami sebe změnili za poslední roky. Letošní rok je silnou možností, jak pochopit, k čemu je dobrá osobní transformace. Jak moc důležité je sebepoznání k tomu, abychom se dokázali orientovat v sobě i ve vnějším světě. Když se nejprve podíváme na ty významné dny, řekněme, takové milníky nebo mezníky během toho srpna, tak první vlastně z těch lunárně zajímavých dní bude pátek 12. srpna, kdy nás čeká úplněk ve vodnáři. Takže máme tam to spojení Lva a vodnáře. Celé to období Lva se pohybujeme na té ose Lev-Vodnář. Lev jako oheň, který hoří všude, a vodnář jako velmi silný vzduch. To spojení vodnáře a Lva vnímám jako velmi neklidné, ale utišující. Jakoby ten vodnář umožňoval pofoukat bolístky a bebíčka, která během těch procesů, které z nás uvolňují energie a pocity, emoce, souvislosti, ke kterým jsme vedeni, abychom uvolňovali, může stišit. Takže ten úplněk, který je teď před námi jako nejbližší, takové lunárně zajímavé období, vnímám v tom letošním roce jako velmi léčivý. To je asi slovo, které mi tam jde nejpřesněji. Jakoby nám mohl někdo pofoukat bolavé srdce. Ten někdo budeme nejspíše my. My sami sobě můžeme poskytnout určitou úlevu, když si dovolíme ustoupit z toho, jakým způsobem jsme vedeni a jsme schopni vnímat nepříjemné emoce a nepříjemné záležitosti, jako je třeba bolest a strach, především strach. Práce se strachem bude určitě, nebo vnímám to jako jedno z dominantních témat letošního srpna. Potom budeme mít samozřejmě tedy Lví bránu, to ještě předtím, Lví brána ještě předtím, a ten s tím úplňkem se bude promíchávat. A až vstoupíme do období Panny 23.8., tak novoluní v Panně potom na závěr 27.8. otevře už naplno mnohem hmotnější, zemštější,
jde mi tam až hutnější formu energií, které nás mohou trošku z té osy lev vodnář, on ten vodnář je vždycky trošku vizionář a může si tam ulítávat až k určitým vzdušným zámkům. A tam, kde bychom třeba nenašli dostatek odvahy k tomu i s těmito tématy v sobě pracovat, by nám to ta pana mohla docela zajímavým způsobem strhnout k zemi. Jako když si budeme budovat zámek, který je skutečně vzdušným zámkem, protože je budovaný na nějakých iluzích a domněnkách, tak ta pana to prostě strhne. Ukáže nám, že ty základy, na kterých budujeme nějakou svoji iluzi, nejsou dostatečně pevné a půjde to k zemi. Docela chápu, proč kartami, které teď vycházejí v posledních dnech, aniž bych je musela brát do ruky, mám je prostě v hlavě, je věž a blázen. Takže jo, dává to tam smysl, ta osa lev a vodnář může být dobrou příležitostí k tomu, abychom našli dostatek odvahy pracovat se svými sny. Což tam se ukazuje ve dvou úrovních. Vodnář jako vizionář, a ten úplně zase nám tam může pomoci do toho nahlédnout hlouběji, ne do toho, ale do sebe, ale v absolutní pravdivosti. No, to je právě to, k čemu potřebujeme tu odvahu. Jo. Ono říct pravdu, respektive to, co považujeme za pravdu, jako někomu druhému chce taky odvahu. Žít svoji pravdu, to, čemu věříme, to chce velkou odvahu, další velkou porci odvahy. Ale říct sami sobě bez příkras, bez růžových brýlí, co jsme zač a co jsou zač naše plány, přiznat si, že některé naše cíle a sny stojí opravdu na velmi vratkých základech a to proto, že vytváříme předpoklady a domněnky tam, kde nemáme dostatek skutečných informací, ať už z vnitřního nebo vnějšího zdroje. A někdy opravdu, ano, potřebujeme odvahu k tomu, abychom uskutečnili naše sny a plány, dělali rozhodnutí a kroky, které vedou k naplnění našich snů. Ale někdy potřebujeme mnohem více odvahy k tomu, abychom si přiznali, že ten náš zámek je vzdušný zámek. A nechali ho spadnout dobrovolně. Dříve, než v našem životě nastanou situace a okolnosti, které ho zboří za nás. To pak bývá bolestivější. Ale i to se občas stane a taky to k životu patří. Pokud už se to stane, je zase nejdůležitější odpustit si, odpustit sám sobě a jít dál. Právě to spojení lva a vodnáře, které bude nejsilnější v tom úplňku, nám tam může dát dostatek síly a odvahy k tomu, abychom i třeba zpětně, protože to ty úplňky dělají, že nám občas nasvítí určité okamžiky našeho života, kdy se tyhle věci děly, kdy jsme si uvědomovali ve svém životě, že to, k čemu směřujeme, to, k čemu upínáme pozornost a energii, je nějaký druh omylu, řekněme. Nebudeme říkat chyba, protože chyba na sobě vždycky zase nese nabalenou vinu a ta sem nepatří na tuhle zemi. Ale určitý omyl, kdy jsme vyhodnocovali svůj život, sami sebe i svoje okolí právě na základě domněnek, na základě iluzí. Iluze je sebeklam. Jo? Iluze je v podstatě to, že se snažím sama sebe i případně další lidi vidět tak, jak se mi to hodí. A mám ještě v tu chvíli třeba pocit, že si tím usnadňuji život nebo usnadňuji cestu. To děláme pořád, dělali jsme to dřív určitě mnohem častěji. Stále to mnoho lidí dělá. No, že vytváříme i mezilidské vztahy na základě domněnek. To všichni známe, to je takové to, já si myslím, že on si myslí, že já si myslím, ale nemluvíme o tom. Takže výsledkem potom je vztah, a to nemusí být jenom intimní vztah, to může být partnerský nebo přátelský vztah, který je budovaný na domněnkách a iluzích. A to časem spadne. A my to potom vnímáme jako zradu třeba. Když máte pocit, že vás někdo v životě zradil, když se na to podíváte s odstupem, bez osobního vstupu, odosobníte se od toho, tak vlastně zjistíte, že máte ten pocit, že vás ten člověk zradil, protože nenaplnil vaše očekávání.
A když si na to pravdivě odpovíte, tak zjistíte, že ten člověk neměl povinnost naplnit vaše očekávání a navíc pravděpodobně vaše očekávání byla založená na domněnkách a iluzích. A tato témata, ono nám to tady běží už celou řadu měsíců, ale ten lev nám k tomu dává odvahu možná podívat se ještě do hlubších vrstev, do dalších skulinek, kde ještě tyhle energie máme v sobě schované. Protože když to nevyndáme ven, tak to na nás potom tlačí v situacích, které prožíváme v tom přítomném okamžiku. A to je velké téma letošního lva. Práce se strachem. Když v sobě necháváme ten pocit zrady, nepropuštěný, neodpuštěný, nevyčištěný, většinou se k tomu potom nabaluje lítost. To znamená, že litujeme svých minulých rozhodnutí, litujeme toho, že jsme věnovali čas a energii těm vzdušným zámkům, že jsme tam jakoby ztratili čas, což je taky iluze. Čas nemáme, tak ho nemůžeme ztratit. Všechno, co jsme v životě udělali, mělo v tu danou chvíli pro nás význam. A má to stále pro nás význam, protože nás to díky tomu, co jsme prožili skrz to své rozhodnutí, udělalo člověkem, kterým jsme dneska. A i když se nám to někdy úplně nelíbí, má to pro nás smysl. Je to, někdo může vnímat tenhle úhel pohledu jako berličku, možná proč ne, ale pomáhá nám to zbavovat se toho, co je největším úkolem nové země, a to je zbavit se pocitu viny. Protože jakákoliv špetka viny, která v nás leží, vede k tomu, že máme strach. A my jsme celá tisíciletí vedeni k tomu, abychom se cítili vinní a tudíž měli strach, protože pak jsme snadno ovladatelní. A zase jsme u toho. Strach. Strach, odvaha a síla. Stále se nám tady tahleta témata propojují. A všechno je to o srdci, o tématu srdce. A energie lví brány je energie srdce z velké části. V podstatě můžeme říct, že když se teď podíváme na to srdíčko naše a řekneme si, že ten lev je takovým symbolem odvážného srdce, tak co to přináší nám konkrétně, jaké možnosti? Srdce, ať už vnímáme fyzické srdce, anatomické srdce, které je také mnohem víc než jenom pumpou v našem těle, ale rytmus našeho srdce, srdeční tep, ovlivňuje celou řadu procesů v našem těle. Vlastně to množství úderů našeho srdce za minutu, které tedy vnímáme jako srdeční tep, srdeční frekvenci, tak vlastně výše, to množství těch tepů ovlivňuje, nastartovává, spouští určité procesy na úrovni našeho fyzického těla, které je ale v tomhle spojené i s naším tělem emočním, s naším tělem mentálním, duševním i duchovním. Právě na tom, jakým způsobem naše srdce, naše fyzické srdce svými údery řídí určité procesy, můžeme jasně vidět, že naše fyzické tělo je velmi mocným a úžasným nástrojem duchovního růstu. Naše fyzické tělo není na překážku, nebrání nám duchovně růst. Naopak, je nám velmi blízkým nástrojem k tomu, abychom rostli i duchovně. Protože všechna naše těla, včetně toho fyzického, jsou úzce propojená. Na fyzickém těle, kterého součástí na úrovni buněčné je také naše genetická paměť, vlastně vnímáme to, čemu říkáme astrologické vlivy. Srdce, tedy to anatomické srdce, je v souvislosti se svou prací, s tím tepem, který je v podstatě hudbou, která v nás hraje, je ukazatelem i našeho fyzického zdraví. Je ukazatelem našeho stavu po všech možných stránkách. Zjednodušeně víme to, když nás něco rozruší, se nám rozbuší srdce. Jo? A toho si nemůžeme nevšimnout. Takže vlastně to srdíčko nám pomáhá, abychom si zvědomili určitý svůj stav v danou chvíli. Kromě fyzického, anatomického srdce, které máme v oblasti srdce, je tam také naše vyšší srdce, což je obrovský
energetický portál, který umí jednu mimořádnou věc, teda ono toho umí víc, to naše srdce, ale ta věc, o kterou nám teď jde, a díky které je právě na to ta srdeční centrum centrem vertikální rovnováhy, je míchání energetických toků, kterých jsme součástí, a to je energie nebes a energie země. Protékají námi neustále, všemi lidmi na zemi, protékají tyto dvě energie tím hlavním energetickým portálem, nebo portálem ne, kanálem, je Sušumna. Taková nádherná trubice, kterou máme uvnitř sebe, ale můžeme ji vědomou prací rozšířit, takže stojíme uvnitř ní. A touhle trubicí, tímhle kanálem tečou dvě energie. Jedna stoupá nahoru a jedna padá dolů. Nemíchají se, nedotýkají se. To ale umí naše srdce. Naše srdce umí vtáhnout tyhle dvě energie do sebe. Tak jako by obrovský květ měl dva kořínky, kterými natáhne ty energie do sebe a zamíchá je. Jako by se nám tady točil obrovský růžový vír, růžový, zelený a zlatý. To jsou barvy, které tam můžeme vnímat, i když tam můžeme vnímat i duhu, protože to je potom výsledkem spojení srdce a sedmé korunní čakry. Nicméně tím spojením těch dvou energií, energie nebes a energie země, vzniká bezpodmínečná láska. A bezpodmínečná láska je základní palivo vesmíru. Bezpodmínečná láska je Bůh. Chceme-li to tak nazvat? Můžeme to tak nazvat? Smíme to tak nazvat? A my tedy Boha tvoříme svým srdcem a skrze své srdce jsme tak od Boha neoddělitelní. Když mluvím o Bohu, nemyslím tím křesťanského Boha ani žádnou jinou bytost. Já osobně Boha nevnímám vůbec jako bytost, ale v podstatě jako, řekněme, kontinuální událost. Bůh je, tečka, Bůh se děje. A pokud je vám slovo Bůh nepříjemné z důvodu dogmat, která na vás stále tlačí, je možné nahradit to slovem zdroj, primární singularita, univerzum, jakkoliv chcete. Sice to slovo je důležité a jedním z úkolů nové země je osvobodit slovo Bůh od náboženství, a protože náboženství a církve nemají nic společného s vírou. Tu máme tady ve svém srdci a právě tu cestu k Bohu je potřeba, aby si našel každý člověk sám. No to vůbec jinak nejde. Ale naše srdce je opravdu mimořádnou centrálou, řekněme, která umí smíchat ty proudy energií. Nejsme jediné bytosti, které to umí. Když vezmeme nějaké bytosti, které známe a jsou nám blízké, jsou to stromy. I stromy umí míchat tyhle dvě toky, tyhle dva toky energií a vytvářet bezpodmínečnou lásku. Každý člověk na zemi to dělá. Každý člověk na zemi vysílá svým srdcem bezpodmínečnou lásku. Někdo jenom tenkým pramínkem, třeba i přerušovaným, a někdo mocným proudem. Když to víte, to znamená, děláte to vědomě a posilujete to ještě tím, že víte, že to děláte a chcete to dělat, ten proud sílí. A za to, že tohle děláme, si zasloužíme hojnost ve všech aspektech toho slova od narození až do smrti. Všechno, co nám do života patří, můžeme mít jenom tím za to, jenom tím, že jsme. Že jsme takový, jací jsme, že jsme, tečka. Stačí být. Tady to hodně souvisí právě zase. Proč mi to tady vede? Protože strach. Dost často, když se tak jako rozkoukáváme na té své cestě, tak si uvědomujeme, že máme nějaký vyšší záměr nebo vyšší poslání. A najednou to v nás vzbudí strach, jestli to jako dokážeme. Co všechno musíme udělat pro to, abychom naplnili poslání. Často přicházejí klienti vlastně s otázkou, která úplně cítím, jak jim to tam jako sedí v tom strachu. Co je mé poslání? Co když nestihnu naplnit svoje poslání? Stačí být. Naším hlavním posláním je být. Být dobrým člověkem. A to dobrým člověkem bude subjektivní. Ano. Být dobrým člověkem sám pro sebe. Být co nejlepším člověkem dokážu. Já sama pro sebe. To znamená být v souladu s tím, co dělám, být v souladu s tím, co říkám, a tady uvnitř cítit klid. Tady a taky na soláru. To srdce není jediné místo, kde ten klid se nám rozlévá. Ale to srdíčko
je první místo, kde to cítíme, i proto si tam klademe tu ruku, když se cokoliv děje, když se cítíme hezky, i když se cítíme nehezky, ta ruka nám automaticky se přikládá na to srdce. Je to vlastně způsob, jakým nám naše tělo připomíná, co jsme zač a co tady máme, a že s tím můžeme a máme taky pracovat. Takže oblast srdce, kde toho potom je ještě spousta, je tam také centrum naší transformované mysli, nové mysli, vědomé mysli, tedy centrum našeho vědomí, našeho ducha, i domov naší duše, řekněme zjednodušeně, i když lidská duše, což jsme my jsme lidská duše v těle, je v každé buňce našeho těla, pokud je ta buňka v pořádku. Ale když naše duše v některé buňce našeho těla nemůže vydržet z různých důvodů, třeba když je intoxikovaná, tak se stahuje do tady toho centra, do toho místečka tady u srdce. To potom cítíme, my tam cítíme to stažení. Jako jo. Proto když nám není fyzicky dobře, tak no, nejenom fyzicky, i psychicky dobře, tak zase nás to tady tlačí, jak se tam kumulují všechny ty energie z toho těla. A tím hlavním důvodem, proč k tomu dochází, zase bývá strach. Jo. Takže všechno co děláme a co je odvislé od našich rozhodnutí, ovlivňují naše strachy. A představa, že člověk v určité formě vědomí, že tou podstatou toho vědomého žití je absolutní štěstí, což znamená život v neustálé radosti, to je omyl. To je iluze. Protože k životu patří i smutek, i bolest, i to, co považujeme za nepříjemné prožitky nebo emoce. Protože my potřebujeme žít v kontrastu a žijeme v něm zcela přirozeným způsobem a umíme s ním velmi dobře nakládat. Tím, možná to bude trošku nadnesené, ale říct smyslem života v té úrovni toho vědomí je cítit vnitřní klid. Cítit harmonii v sobě. Klid. Všichni tohle asi chápeme. Každý z nás prožil v životě období, kdy tam ten klid nebyl. Kdy tam byla velká bolest, velké duševní i třeba fyzické utrpení. Protože jsme to ještě jinak neuměli. Tak jsme si dovolili se do toho utrpení plně položit a proto umíme velmi dobře. A prožili jsme si období našich životů, která byla velmi těžká, kde ten klid a ta vnitřní harmonie prostě byla téměř nedostupná. A každý z nás, kdo má tohle za sebou a dokáže třeba i na mikrosekundu pocítit hluboký vnitřní klid, ví, že to je to hlavní štěstí. A cílem tedy není dostat se k žití, kde pociťujeme to štěstí, ten klid na základě neustálých pozitivních podnětů, ale to naučit se ten vnitřní klid cítit a případně si navodit i ve chvíli, kdy v tom přítomném okamžiku probíhá něco, co se nám nelíbí, kdy prožíváme něco nepříjemného, kdy je tam třeba i ta bolest nebo ten smutek. Protože tak, jak jsme neustále vystavováni interakcím s ostatními lidmi, tak prostě tyhle věci se dějí a budou se dít a je to naprosto v pořádku. Čiže vlastně ta cesta k tomu vědomému žití je o tom, že vím, kdo jsem, vím, čeho jsem součástí a vím, že mohu změnit cokoliv, když chci, když je to moje. A když to moje není, tak to změnit nemohu. Ani když chci. To jsou takové poměrně někdy je ta hranice jasná a ostrá a někdy je trošku rozmazaná. K tomu, abychom tyhle hranice vnímali, co nejpřesněji nám slouží právě osobní transformace, což je sebepoznání. Čím lépe a opět jsme u toho pravdivěji definuji sama sebe, pro sebe. Čím pravdivěji si přiznávám, co všechno v sobě mám, jaká je moje přirozenost, jak reaguji, jak vnímám, jaké myšlenky mě napadají jako první v daných situacích. Čím pravdivěji si přiznám, že to je pro mě přirozené, vidět sklenici vždycky na půl prázdnou nebo na půl plnou, protože to máme každý jinak.
který program se mi spustí jako první, když něco slyším nebo vidím. To je třeba si přiznat a neočekávat nebo nesnažit se zlomit to za každou cenu. Protože já vím, že to mohu změnit tím, že vytvořím jinou myšlenku tady. No totiž to první, co přijde jako reakce podle mé přirozenosti, podle mého nastavení, přijde tady v hlavě. Že tohle je téma, které tady určitě nezní poprvé. A je to něco, co nám je pořád připomínáno a co si máme pořád připomínat, pořád vlastně s tím pracovat. Abychom si uvědomili to, že není cílem umlčet tu hlavu. Ty programy, to programové myšlení, které prostě přichází jako první, bude přicházet jako první. Je to v pořádku, jenom se tím už nemusíme řídit. A zase, to je podstata strachu, protože strach nás nemusí brzdit. A je to podobné jako s emocemi. Když jsem tady natáčela video k období raka, tak jsme si říkali, že tím dominantním tématem v račím období jsou emoce a práce s emocemi. A že je velmi důležité dovolit si prožít všechny emoce, které se na nás hrnou. Všechny je prožít v tom smyslu, nechat je proběhnout. A co dá se říct, jakoby pozorovat je s odstupem, uvědomovat si třeba, jaké jsou pro mě spouštěče daných emocí, jaké právě mě napadají myšlenky v souvislosti s danými emocemi, jaké jsou vlastně ty moje programy, jaká myšlenka mi přistane v hlavě jako první u určitého spouštěče a tak dále. To je vlastně velmi, velmi dobrodružná práce, kterou můžeme sami se sebou provádět. A to radší období nám určitě poskytovalo celou řadu příležitostí. Ale to neznamená, to skončilo. To se děje pořád. Ten lev, ale právě s tou esencí té síly a odvahy, nám určitě umožňuje tímhle způsobem pracovat se svými strachy. Strach je přirozený. Základní pudový strach, který vychází vlastně z té nejstarší části našeho mozku, z plazího mozku, z amygdaly, která zná ale jenom dva povely. Bojuj nebo uteč. My vzhledem k tomu, že máme těch závitů už o něco více, tak to umíme rozpracovat do více pokynů. Ale tohle tam v sobě máme. A je to jako z biologické podstaty nám vlastní. A pomáhá nám to dost. Často nám strach zachrání život. A ten základní pudový strach, přestože vychází tedy z amygdaly, která je samozřejmě v mozku a ten je v hlavě, tak v těle, v podstatě centrum, v energetickém těle, centrum tady toho pudového strachu, což je zdravý strach, sídlí někde mezi lopatkami. Protože zase souvisí se srdcem. Když si představíte opravdu tu srdeční čakru, třeba anahatu, jo, jako obrovský květ, který se tady otáčí a má vlastně ten kořínek, jo, takový ten, tam, kde nasedá na stonek, vzadu mezi lopatkama, tak tam přesně je místečko, kde sídlí pudový strach. A to je totiž hnací síla. Tenhle ten strach nám pomáhá pohnout se kupředu. Kdybychom neměli tenhle strach, občas říkám, do teďka visíme na stromech, jo? Protože by nás nic nenutilo slézt. Bez tohohle strachu bychom se nehnuli. To je totiž, když to dokážeme tímhle způsobem navnímat nebo nahlížet, tak je to vlastně příjemný. To je takové radostné chvění. Když srdcem cítíte, vy víte, že něco chcete, vím, že něco chci, toužím potom a cítím to tím srdcem, čili je to něco, co je součástí, řekněme, mého plánu nebo naplnění, to je jedno, jak to nazveme, tak já se těším. To, že poznám, že to je pro mě to pravé, já se na to těším, přestože se bojím. Ten strach je součástí toho. Tenhle ten strach vytváří ve fyzickém těle pozitivní stres a to je palivo. Jo, to je opravdu, já mám takový jedny karty steampunk tarot a tam je, myslím, rytíř disků, což je muž, který jde a na zádech má parní stroj. Jo, ten parní stroj, jako mít na zádech parní stroj, je jako dost riskantní záležitost. Takže mu to umožňuje jít jenom velmi pomalu, jo? Nemůže si moc vyskakovat, protože to by to bouchlo. Ale zároveň, že on si je toho vědom, on ví, že má na zádech ten parní stroj, nemůže si moc vyskakovat. Ale zároveň ví, že má na zádech to palivo. Má tam tu pohonou jednotku a to je přesně ten základní pudový strach. Jo. A jakmile se ale tohohle strachu, a to právě naše hlava umí, chopí hlava, ego, rozum, cokoliv, jak my to nazveme, tak na to začne navíjet
naše strachové vzorce a vytváří paralyzující strach, který navíc ve fyzickém těle vytváří negativní stres a to je zabiják. Ale ten paralyzující strach potom skutečně nás zastaví. Jo? Vlastně ten základní pudový strach vychází odsud a vlastně pomáhá tomu srdci se točit, i třeba zrychlí nám srdeční tep. A ten paralyzující strach, ten vychází z hlavy. Jo? A ten nás zastavuje, ten nás blokuje. A když si jako tohle uvědomíme, že tam máme tyhle dvě roviny strachu, ono jich je ve skutečnosti víc, ale tyhle dvě základní roviny strachu, tak ho dokážeme taky rozlišit. A u těch paralyzujících strachů, které už potom rozpracovává dost často zajímavě naše hlava, naše programy, naše vzorce, to, co máme odposlouchané, naučené a tak dále, tak s těmihle strachy teď je potřeba pracovat. My to děláme určitě už nějakou dobu. Každý z nás s těmi svými strachy pracuje. Ale každý máme někde nějakou hranici, nějaký limit, kam už se nám nechce se pouštět, protože víme, že tam už jsou třeba strachy, které jsou hodně nepříjemné, řekněme. Jo? Ale přesto je velmi důležité si do těchto strachů sáhnout. A zase je to tou absolutní pravdivostí k sobě. Abychom ten strach mohli zvládnout a aby přestal být paralyzující, aby nás přestal zastavovat, je potřeba ho jako u všeho přijmout. A to přijmout, to je takové slovo, to je v podstatě prázdné slovo, co to znamená přijmout strach. Přijmout strach znamená vědět o něm a co nejpřesněji si ho definovat. To znamená velmi přesně sám sobě přiznat, čeho se bojím. Čím přesněji se vám podaří vlastními slovy, sami sobě, nikam to nepište. Tohle jsou všechno procesy, které nepatří na papír. Jo? Patří do toho, dovnitř, do nás. Takže čím přesněji se vám podaří definovat to, čeho se bojíte, a je tam třeba jít někdy až hodně na dřeň sama sebe, protože můžeme sami sebe překvapit, kolik překážek v nás nám brání tomu být k sobě pravdivý. Jo? Že opravdu kolikrát máme v sobě velmi silné brzdy a mechanismy. Vlastně sami sobě tak to různě jako trošku pokecáváme to sami sobě. Hezky to poznáte, že sami sobě to tak jako obcházíte, když si říkáte chtěla bych. Jo? To je výmluva. Jo? Tam zatím někde bude nějaké nechci, ale nevím, proč to vlastně nechci. Aha, když to chci, to je takový hezký vodítko. Už jsme tady tak asi o tom taky mluvili, co znamená chtěla bych. Takže v tom prvním kroku, řekněme, u toho strachu je velmi důležité přiznat si, že ho mám. Nesnažit si nalhávat si, že se nebojím. Nebo že tam ten strach není, nebo že už ho mám zvládnutý. Toho já už se nebojím. To, když se stane, tak už ne. Prostě vím, my to víme. Víme o sobě, čeho se bojíme. Je tam ten hluboký strach bývá často dost spojený s tím, co v nás vyvolává často opravdu hodně negativní myšlenky. No, proto se do toho bojíme sáhnout, protože se bojíme vlastních negativních částí, vlastního stínu. Bojíme se, ano, ten strach. No. Či někdy opravdu můžeme zjistit, že se vlastně bojíme negace v sobě. Bojíme se strachu. No, se nám to cyklí. Ale to je to úplně jedno. V podstatě vůbec nezáleží na tom, co je tím spouštěčem. Tady nejde o ten spouštěč, ale o tu co nejpřesnější definici toho strachu. Když totiž ten strach co nejpřesněji definujete, určíte si, čeho se bojíte, tak potom ve chvíli, kdy se dostanete do životní situace, kdy na vás tento strach zaútočí, tak vy ho poznáte. Vy víte, to je on, to je ten strach. A tím, že ho poznáte, taky víte, že váš duch je nad tím a že se z pozice ducha můžete rozhodnout tomu strachu nepodlehnout. To, že něco cítím, neznamená, že mě to musí nutně ovládat. A to umíme u emocí. U emocí to umíme. Vím, že když mě něco rozhodí emočně, že tomu nemusím podlehnout na celé týdny, když to nechám proběhnout. A u toho strachu je to velmi podobné. Takže si uvědomím, ano, to je to, čeho se bojím, ale ejhle, děje se mi to v životě zase. Proč se mi to děje? Pravděpodobně proto, abych ten strach konečně překonala. Abych sama sobě ukázala, že mohu, když chci.
Takže tohle to je určitě jedno z velkých témat, práce se strachem, s jejich popisem. Ve chvíli, kdy mám takhle uchopený strach, dokážu ho překonat, byť jenom jednou, tak on slábne. A slábnou pak i programy, které jsou na něj napojené. A tím pádem i programy, které mě strhávají k negativním a vlastně nízkým vibracím, jako je právě třeba lítost a utrpení. Což je zase to téma. Srpna, Alva, nebát se, mít odvahu, vystavovat se i těmto situacím. Protože když jdeme po té cestě, která vede k našemu snu, tak se tam setkáváme s kroky, rozhodnutími nebo situacemi, které víme, že budou bolet. Ať nás nebo druhé, možná budou znamenat i nějakou fázi smutku, protože musíme se s něčím rozloučit nebo něco opustit. A když máme strach z těchto emocí a považujeme automaticky každou bolest za nutný spouštěč k utrpení, nebo každý smutek za nutný spouštěč k utrpení, tak potom nám právě ty kroky, které automaticky obsahují, případně bolest nebo smutek, vlastně nemáme potom takovou volnost rozhodování, když si tyhle energie nedovolujeme prožít. Občas mi někdo říká, ale bolest přeci je utrpení. Bolest je utrpení. No, ale ona právě není. Bolest je bolest a utrpení je utrpení. Ale je pravda, že bolest, ať už fyzická bolest nebo duševní bolest, jo, je to první tlačítko. Když nás něco bolí, ať už fyzicky nebo duševně, tak to první tlačítko, které se nám stiskne, je utrpení. Ale nemusí být. Nestane se to automaticky. Nestane se to automaticky. Pravdu, jakoby ten první program, který poběží automaticky, když jsme vězněm své hlavy a jedeme jako automaty, tak opravdu ta bolest, smutek, ale zejména ta bolest, je automaticky spouštěčem na utrpení. A potom zřejmě na lítost a sebelítost, jo? Protože to se tam točí v jednom kolečku. Ale nemusí to tak být, když si uvědomím, že ta bolest, kterou cítím, má smysl, i když je nepříjemná. Není to o tom, že mám z bolesti radost. Není to o tom, že když mě něco bolí, v fyzickém nebo duševním těle, tak to vítám a raduju se z toho. Je to o tom, že to přijímám a chápu sama pro sebe, že to má pro mě nějaký význam, i když je to v danou chvíli nepříjemné. A třeba mě to i v něčem brzdí, neumožňuje mi to naplno něco prožít nebo dělat. Nebo vlastně mě to vede třeba k jiným rozhodnutím, než která jsem měla v plánu. To bývá docela často. Zejména u bolestí fyzického těla, když se vám třeba stane nějaký úraz nebo prostě něco, mě to tělo bolí, tak vás to vlastně donutí k tomu změnit třeba své plány. A což můžeme potom zpětně zjistit, že přesně ten důvod té bolesti tam byl, protože vaše původní plány by třeba vás zavedly někam úplně jinam, než vás potom zavedla ta bolest. Jo? Nevím, prostě nic se neděje náhodou. Náhoda skutečně nemůže být. Moje oblíbené rčení, že kdyby byla náhoda, srazil by se vesmír. Prostě náhoda nemůže být ani občas. Je to určitě náročné naučit se vnímat bolest tímhle způsobem, ale je to rozhodně možné. Ale nestane se to bez toho, aniž byste sami sobě dovolili to zkusit. Jo, že by se najednou stalo něco, nějaký vnější podmět ve vnějším světě a vy byli přepnuti do toho, že najednou, aha, ona mi bolest už nevadí, tak to ne. Tak se to obvykle nestává. Neříkám, že se to nemůže stát, protože zázraky se občas dějí, ale pro většinu z nás to znamená, že to chci změnit. Že jsem si vědoma toho, že, jak už jsem říkala, bolest, smutek a tyhle věci jsou součástí života. A nebudu se vyhýbat situacím, kde je mohou nastat, ale jsem mohla zavřít doma někde a nevystrčit nos, ale mohu se naučit přijímat je jiným způsobem a odnaučit se využívat tyto situace a energie jako spouštěček utrpení. A právě to období lva, ten letošní srpen,
myslím si, že nám může hojně předkládat tyhle ty příležitosti. Nemyslím si úplně nutně, že to znamená, že všichni teď musíme nutně prožít nějakou bolest, abychom si tohle uvědomili. Protože tohle vždycky funguje i zpětně. To znamená, že ta energie, kterou teď procházíme, nám umožňuje v sobě navnímat situace z minulosti, kdy jsme právě dělali určitá rozhodnutí, kdy jsme se vyhýbali záměrně situacím, kde jsme očekávali bolest nebo smutek. A můžeme vidět, že to stejně k ničemu nebylo, protože jestliže jsme něco měli prožít, tak jsme to nakonec stejně prožili. Že taková někdy až urputná snaha se chránit před zraněním, zejména teda třeba vztahovým, duševním zraněním, moc nefunguje. Jo, že daleko více funguje jít naplno do všeho, k čemu se cítíme vedení, s tím, že všechno, k čemu jsem vedena, je pro mě určené a tudíž já to určitě zvládnu. I když to třeba přinese i nějakou bolest nebo smutek. No, že to tam prostě patří. Takže tohle je určitě téma, které tam vnímám jako nejsilnější, spojené právě s energií srdce. A letošní lví brána je mnohem více než v posledních letech, tak jak to vnímám v té souvislosti několika posledních let, na to srdce zacílená z 50, možná více procent. Můžeme si představit tu lví bránu jako prout energie. Tahle energie teče vesmírem pořád. Jako pořád z našeho úhlu lidského sledování času pořád. Jo? Hlediska energie a stáří a lineárity času vesmíru, že ve vesmíru lineárita času neexistuje. To asi bude jinak. Ale pro nás si to můžeme takhle říct. Prostě ta energie je tam pořád. A naše Země, jako planeta Země, prochází tímto tokem energie vždycky v období kolem toho 8. daného roku. Ono ve skutečnosti do toho proudu energie vstupujeme vždycky krátce před a krátce po. Není to tak jako třeba u slunovratů, kde je to až několik dní, může to být letos třeba zejména ten letní slunovrat byl opravdu téměř 14 dní, prostě trvající proud energie. Ta výbrána je daleko užší, to znamená tam opravdu... Když se teď tam podívám, jestli mi tam blikne nějaké číslo 46, 47 hodin. A delší je po než před. Takže jako by začala třeba těsně před tím 8.8. a dobíhala ještě během 9.8. Konkrétně letos, když se tam podívám, jo, do těch proudů a srovnám to s čísly, která tam jsou v tom datumu. Takže ten portál je tedy je mnohem užší, než jsou třeba slunovratové portály. Ten proud energie si můžeme představit jako zlaté světlo, taková specifická vibrace, která nám připomíná zlatou barvu. Vždycky je tam ještě proužek, který je černý. Každý rok je ten proužek černý trošku silnější, ale je to v řádu procenta třeba, jo, velmi málo, ale vždycky ta lví brána, tenhle ten proud energie obsahuje i temné energie. A potom je tam podíl něčeho, co bychom nazvali jako růžové světlo. To růžové světlo je vlastně energií bezpodmínečné lásky a lije se nám jí sem každý rok více a více. Respektive v tom proudu té energie lví brány je každý rok podíl té růžové větší. Loni to bylo kolem 30%, moc z hlavy nepamatuju to číslo, ale když se tam zpětně mrknu, a letos tam vnímám, že to je lehce přes 51-52%. Já se když to dám do čísel, jo, takhle to v tom vesmíru úplně nefunguje, ale když bychom to dali do čísel, tak je to zhruba tedy něco více než polovina. Vzhledem k tomu, že no, přijde mi třeba, že ta temná je menší než loni. Že loni tam ta temná, ten temný paprsek byl poměrně markantní, tak letos ho tam tak silnej nevnímám. Což může ale zastřít právě ta energie toho srdce, které je tam hodně. Řekněme, že i vesmír má něco jako své srdce. Pulzuje. A právě tahle energie, kterou cítí a zároveň vytváří bezpodmínečná láska, je to, do čeho můžeme vstoupit.
A ten hlavní důvod, tak jak to vnímám, ty vesmírné proudy tam nejsou kvůli nám, kvůli lidem. No, my s tím můžeme pracovat, země do nich vstupuje, ani kvůli zemi tam nejsou. No. Ale samozřejmě, tím, jak jsme toho součástí, se nás to týká. Ale není to tak, že by to tam jako někdo posílal nám. To je hezký úhel pohledu našeho ega, že hezky nám sem posílají růžové světlo. Jo, tak to světlo tam prostě je. A tím, jak se mění vibrace nás, každého jednotlivce, lidstva, naší země, solární soustavy, galaxií, tak prostě se mění i tyhle vesmírné toky. Jo. Vnímáme to i v astrologii, že se prostě ty energetické jednotlivé výseče proměňují energeticky. Takže to, k čemu si můžeme říct, že je to dobré pro nás, abychom začali vždycky od toho pozitivního, k čemu nám je to dobré, může to posílit naše srdce. Naše vlastní srdce a to i to anatomické srdce. Vůbec jako téma srdce je prostě tématem srpna. Takže můžeme využít tady tu energii k tomu, abychom posílili svoji odvahu, ale také lásku. Protože to hlavní, co nás napadá, samozřejmě v souvislosti se srdcem, je láska. Láska naše lidská, láska bezpodmínečná, je to úplně jedno. Láska je prostě láska. Jenom my jsme zvyklí s ní pracovat v rovnováze. Jo, že lásku dáváme a lásku přijímáme a máme tam potřebu určité rovnováhy v příjmu a výdeji k ostatním bytostem naší země, což potom vlastně z té lásky jako takové vytváří tu lásku lidskou. Protože bezpodmínečná láska není duální, nemá žádný kontrast, nemá žádný protiklad a tudíž nemůže být v rovnováze. Její nekonečné množství neustále přibývá. Což je pro náš rozum dost těžko uchopitelné. Prostě můžeme se spolehnout, protože to tak je. U bezpodmínečné lásky v podstatě je to tak, že čím více jí dáváte, tím více jí dostáváte. Ale bezpodmínečnou lásku lze dát pouze všem, jinak ne. Prostě proto je bezpodmínečná. Jakmile mám v hlavě myšlenku, že si to někdo nezaslouží, nebo že to nejde, tak to nejde, ale to nevadí. To vůbec neznamená, že to vadí, jo? Protože jakákoliv forma lásky je dobrá. A není opravdu nutné, přestože jako lidstvo máme pořád potřebu si všechno klasifikovat a definovat a škatulkovat, tak u té lásky opravdu možná takový první krok zjistit, že to není nutné a opravdu tu lásku není nutné nějak definovat, co to je za lásku. Prostě každá láska je dobrá. Každá láska se hodí. Láska je očistná energie a je taky léčivá. Jo. Určitě to znáte i ze svého života, když jste třeba měli nějakou nemoc, nějaký fyzický problém ve fyzickém těle a zamilovali jste se a cítili jste lásku, tak když oddělíme zamilovanost jako chemickou záležitost s amínama a lásku, která potom už vychází z toho srdce, posílí do srdce, tak se vám ulevilo. Ona opravdu láska léčí a je to velmi mocná energie. A máme si dovolovat jí dávat i přijímat v neomezeném množství. A k tomu potřebujeme silné srdce. Naše srdce dokáže vyprodukovat tolik lásky, že bychom jí mohli obalit každého člověka na této zemi. Celých 8 miliard. Jednoho člověka po druhém byste mohli vzít, vložit ho do svého srdce, obalit ho láskou a vyndat ho ven. Tolik lásky máte ve svém srdci, každý z nás. No. A když to necháte proudit naplno, tak je to úžasné. A čím víc to dokážeme bezpodmínečně, to znamená, že za to nic neočekáváme, tak tím je to silnější. A tím překvapivější výsledky to potom do života přináší. Protože takovou zase pro nás možná až legrační podstatou té bezpodmínečné lásky je ta, že když ji jako vysíláte, tak se vám do života vrací úplně vodinut, než kam ji vysíláte. Jo? Ale vždycky se vrátí. Vždycky se vrátí jenom způsobem a z místa, který třeba úplně neočekáváme. Je prostě nepodmíněná. No. Ta podmínka tam žádná není, takže ani to očekávání tam nemusí být. Naše srdce tím, jak míchá energii nebes a energie země, tak vlastně míchá i tu duchovní a hmotnou podstatu nebes a země, ale i nás samotných. Naše srdce, které je centrem naší vertikální rovnováhy,
je právě i centrem, ve kterém můžeme nejsnáze uchopit a procítit spojení ducha a hmoty v našem praktickém životě. A to je něco, k čemu jsme velmi, velmi silně vedeni. Abychom spojovali ducha a hmotu. Ne teoreticky, ne ve slovech, ale v praktickém žití. Abychom žili to, čemu věříme. Víru a lásku, kterou cítíme ve svém srdci, abychom vyjadřovali svými slovy a činy v našem hmotném žití, v té hmotné realitě, tak jak ji vnímáme teď. Můžeme tam mít spoustu jiných věmů, protože tam se nám trošku nesetkává počet dimenzí, řekněme. Naše fyzické tělo je trojrozměrné, je třídimenzionální a dotýká se ještě čtvrtého rozměru a to je čas. Tam až to dokáže taky uchopit náš rozum a dokážeme pochopit, že žijeme ve čtyřrozměrném světě. Tři rozměry, které vidíme a čtvrtým rozměrem je čas. Ale některá naše těla, zejména naše duchovní tělo, je mnohem více dimenzionální. Skrze svého ducha, skrze své vědomí vstupujeme do dalších a dalších duchovních dimenzí. A tudíž jsme multidimenzionálními bytostmi. Jenom to nevidíme. Nevidíme to v té hmotné realitě, ale cítíme to. Vnímáme to zase právě tím srdcem. A to nás někdy může vystavovat situacím, které jsou pro nás matoucí. Protože vnímáme více věcí, situací, energií, než vidíme. Protože my jsme vybaveni zrakem, který je pořád pro nás takovým primárním posuzovačem, hodnotitelem. Jo. Všechno, jakmile máme otevřené oči, tak máme zapnuté primární hodnotící programy a všechno, co vidíme, okamžitě hodnotíme. Že to je velké, malé, bílé, zelené, žluté. A něco k tomu cítíme, protože se mi to buď líbí, nebo nelíbí. Jo. A to prostě běží automaticky pořád. A my jsme vybaveni a schopni vidět tímhletím zrakem, to znamená primárně vnímat, jenom to, co je trojrozměrné. Protože naše zařízení optické, ale i náš rozum je na tohle napojený. Takže předměty a bytosti, které jsou trojrozměrné, vidíme a vnímáme je jako první. Ale přitom víme, že je kolem nás spousta jiných energií, bytostí, předmětů, které jsou jinak rozměrné, ale nevidíme je. Nevidíme je, protože prostě náš primární systém vnímání na to není nastavený. A vůbec to nevadí. Samozřejmě jsou mezi námi lidé, kteří mají tohle posunuté jinam, takže jsou schopni vidět, to znamená opravdu primárně vnímat i bytosti a předměty, které mají jiný počet rozměrů než tři. A vidí je stejně ostře, jako my vidíme ty trojrozměrné bytosti a věci. No. Stále je to velmi vzácné a časem může více a více lidí být vybaveno těmito schopnostmi, ale není to důležité, protože my to nemusíme vidět a vnímat tím zrakem a těmi primárními systémy, ale vnímáme to tím srdcem, tím, že to cítíme. Občas mi to říká, já to nevím, já to nevidím, já to jenom cítím. No ale to je to hlavní, to, že to cítíme, je to důležité. A učíme se stále více a více se opírat o to, co cítíme a vnímat to jako stejně platné, jako to, co vidíme. Přestože pro některé lidi v našem okolí jsme díky tomu neuchopitelní. Ale to nevadí, to je jejich problém. Já se jenom takhle tady mrknu. Nejde mi sem už nic k tomu, co jsem zamýšlela. Zamýšlela jsem toho víc, ale něco z toho myslím teď nejde. Ale vzala jsem si karty do ruky. Takže se ještě podíváme na nějaký vzkaz k tomu srpnu. Nám tam možná ještě něco k tomu přijde. Co ještě můžeme nebo máme vědět k srpnovým energiím. Takže jako první tady máme pětku holí. To je, jde tam tu žlutou. Síla slunce. Žlutý, tady v podstatě ta pětka holí je o takovém tom vnitřním konfliktu hlavy a srdce. Jo, zase tady máme to srdíčko, protože to, čím si procházíme každý z nás v našem osobním individuálním životě, nás neustále vlastně vystavuje této energii. Energii vnitřního konfliktu,
kdy vnímáme v sobě obě ty polohy, oba ty hlasy, řekněme to. Asi nejsou přímo hlasy, ale obě ty polohy. Čiže zase to, co mi běží v hlavě, to, co mě napadá jako první, jaká je moje přirozenost na základě mého nastavení astrologického, celoživotních vibrací mých vnitřních strun. To máme jako životní číslo. Jaká je moje genetická paměť, to, co jsem prožila v tomhle životě. To všechno mě nějakým způsobem určuje, ale neurčuje mě to způsobem, který by se nedal změnit vůlí. Něco ano, něco ne. To je právě, tam je velmi důležité to sebepoznání. To mi tady přijde důležité ještě zmínit, i jsem o tom určitě už dřív taky mluvila. Aby nás tahle energie nebrzdila a nestahovala, aby vlastně situace, které nás vystavují nutnosti určité vnitřní konfrontace, tak vnitřní konfrontace, co říká hlava, co říká srdce, tak je důležité opravdu co nejhlouběji a opět co nejpravději znát sama sebe. Na základě vlastně sebepoznání já si můžu aspekty, které o sobě vím, rozdělit zjednodušeně do tří hromádek. V první hromádce budou ta zjištění, která o sobě vím, s kterými se lze pouze smířit. No to tak úplně není, protože není pravda, že by v nějaké situaci nebyla možnost volby. Ta možnost volby je tam vždycky, jsme v duálním vesmíru. Ano. Ale ta volba je někdy, ne, že by byla neuskutečnitelná, ale byla by zbytečná. Jeden konkrétní příklad, jo? Třeba výška fyzického těla, to, jak je člověk vysoký. Řekněme, to je dané, s tím se musím smířit. Nebo můžu vzít motorovku a uříznout si nohy. Fik, fik a jsem kratší. Jo, takže ta volba tam je. Je tam ta možnost. Ale asi naprostá většina lidí po ní nesáhne. Jo? Ale není pravda, že tam není jiná možnost. Nicméně, tohle je příklad toho, co o sobě zjistím. Fyzická výška, výška fyzického těla je jasná. Tu vím. To, že to vím, neznamená, že se mi to líbí a že se s tím snadno smířím. Přesto si to dám do první hromádky, protože tohle je něco, co nebudu měnit vůlí, nebudu to měnit žádným krokem, nebudu tomu upírat pozornost k tomu, abych to změnila, ale naučím se s tím smířit. A takových věcí tam budu mít více. Druhá hromádka, a to je ta, ke které se vztahuje většinou tahle energie, jsou aspekty, které o sobě vím a vím, že je mohu změnit, když chci, ale bude to znamenat věnovat tomu hodně pozornosti a úsilí. To už se může týkat, když jsme tam dali příklad toho fyzického těla, třeba tvaru toho fyzického těla. Vím, že můžu to tělo změnit, že ho můžu nějak sformovat, ale budu tomu muset věnovat hodně času, hodně pozornosti tomu, co jím, budu muset cvičit, budu muset tomu tělu se opravdu věnovat. Budu muset změnit třeba svůj životní styl a to velmi. A ono to bude bolet. Ale mohu. A jestliže třeba jsem v určité fázi života, kdy musím přednostně řešit něco jiného, bydlení, práci, studium, mateřství, tak tohle půjde stranou. A tam to bude situace, kdy se s tím, jak moje tělo vypadá, smířím. Ale vím, že až bude jiná situace, pak tomuto pozornost budu věnovat. Čiže to je taková nejaktivnější hromádka v mém životě, kde vím o sobě určité věci, a buď to se mi líbí, nebo se mi nelíbí. Když se mi nelíbí, mohu je změnit, ale za předpokladu, že jim věnuju hodně pozornosti, velké úsilí. A to se mi během života bude měnit. Protože pozornost a úsilí, tak aby to mělo opravdu příznivý efekt pro můj život, je potřeba vždycky věnovat jenom jedné věci v tom životě. To ne, že ty ostatní věci nedělám, ale oni se dějí samo sebou. Protože během našeho života je vždycky připravené jedno ozubené kolečko k otočení. A když mu věnuju plnou pozornost a otáčím s ním, ostatní se otáčí sama sebou, protože jsou ozubená, jsou do sebe zaklesnutá. No? Takže tohle je taková, a tohle je přesně ta hromádka, která většinou vyvolává tyhle ty konfliktní energie. A třetí hromádka jsou skutečnosti, které o sobě zjistím a které mohu měnit velmi snadno. Sem překvapivě patří způsob myšlení. Jo, když si přiznám, jaké jsou moje programy, poznám, že opravdu mojí přirozeností je tu sklenici vidět vždycky na půl prázdnou, ale já to tak nechci,
tak vím, že stačí tady zapnout jinou myšlenku a říct si, ano, je napůl prázdná, ale je to v pořádku, to znamená, že se do ní ještě něco vejde. Což je ovšem vědomá myšlenka, kterou si musím tady vytvořit, ta mi sama nepřijde. Pokud je moje přirozenost vidět to napůl prázdný jako průšvih. Jo? Takže to je tam jako by velký podíl nebo velká důležitost toho sebepoznání té pravdivosti, ale většinou to lze změnit velmi snadno. Tím, že chci a tím to měním. Rozhodnutím, měním to svým rozhodnutím. Je to trošku zjednodušený, tak jak jsem to tady přednesla, ale můžeme si představit vlastně k čemu ta osobní transformace, to sebepoznání nám dobré. A opravdu tady ta karta nám připomíná, že tohle je téma letošního lva, vlastně práce s tím vnitřním konfliktem a nevyhýbat se mu. Nevyhýbat se vnitřnímu konfliktu. Určité vnitřní, možná, když to slovo konflikt zaměníme za konfrontaci. Nevyhýbat se vnitřní konfrontaci. Takové té rozpravě, kterou vede člověk sám se sebou v absolutní pravdivosti. A právě z toho můžeme mít strach. Můžeme mít strach tyhle energie si v sobě dovolit. Jo? A třeba to může být nějakou dobu nepříjemné. Tak, ještě budeme pokračovat. Dvojka holí. Jo? Takže máme tady hodně holí. To není úplně překvapivé pro lví období. Pro srpen spousta energie, spousta ohně, spousta vášně. Vidíte dvě hole. A oni nejsou od sebe, oni jsou přes sebe. To znamená, když si dovolíme i přes ten strach, třeba který cítíme, podniknout tu cestu, tu výpravu, to dobrodružství do sebe a vytvoříme si tam nějakou tu konfrontační platformu, popovídáme si se sebou pěkně z ostra, tak možná zjistíme, že to, co v nás dřív vzbuzovalo strach, a to je nutnost volby. Tady vnímám velmi, velmi silně, nemusí to být úplně pro všechny, ale dost často vlastně spouštěčem třeba i úzkostných stavů je nutnost se rozhodnout. A my si můžeme uvědomit, že ve chvíli, kdy v nás potřeba rozhodnutí vzbuzuje strach a úzkost, tak se pravděpodobně vůbec nemusíme rozhodovat. Protože nejsme na křižovatce. No. Je to jako když jdeme po rovné cestě, ale úplně jsme stlačení strachem z toho, jestli půjdeme doprava nebo doleva, když tam žádný odbočky nejsou. A samozřejmě, že ve chvíli, kdy jdu po rovné cestě, mám strach z toho, jestli půjdu doprava nebo doleva, protože ty cesty nevidím. Ale ve chvíli, kdy dojdu na to rozcestí, tak budu mít dost informací, protože je nazbírám po té cestě. Navíc na tom rozcestí budu stát. Takže já ty cesty uvidím, kam vede cesta doprava, kam vede doleva, jestli se mi víc líbí ta nebo ta, jestli mě to srdce táhne doprava nebo doleva a pak se rozhodnu. Dost často trpíme strachem ze situací, které se nedějí. Ať už zpětně prožíváme něco z minulosti, ale spíš tady ten strach vnímám v tom úhlu těch katastrofických scénářů, buď to, co jsme si tam představujeme, naše stará mysl nám tam vkládá různé vzorce a tím nás nutí se předem bát situací, které nejsou a možná ani nebudou. A to my nemůžeme vědět, jestli budou nebo ne. Ale tohle mi jasně říká, že nemá smysl si kazit přítomný okamžik strachem z něčeho, co se neděje. Ano, je dost pravděpodobné, že dojdu časem na křižovatku a tam se budu rozhodovat. Tak si ten strach nechám až na potom. No dost opravdu často stačí si tohle uvědomit. A tady vidíme, že ty dvě hole, které představují ty dvě možnosti, nejsou jedna vpravo a jedna vlevo, ale jsou překřížené. Protože dost často, když jsme opravdu ve strachu, ve stresu z toho, kterou možnost zvolit, tak ani jedna není ta pravá. No. Když si říkáte, že máte tam možnost A, možnost B, dvě práce, dva partneři, dvě možnosti řešení nějakého problému nebo projektu a nedaří se vám najít v sobě tu odpověď, kam vás to srdce vede, tak dost pravděpodobně ani A, ani B nebude ono. Ale váš rozum vám nedovoluje vnímat více možností. A v tom případě je třeba to úplně zavřít, vlastně přestat se zabývat těmi možnostmi ani A, ani B, dát volný průchod tomu srdci, ať si samo řekne, co chce. A buď to může dojít k tomu, že vlastně využijete obě ty možnosti, že spojíte způsobem, který by vás přesně rozumem nenapadl,
rozumím, velmi jako má omezené možnosti představivosti. A nebo tam bude jiné řešení, které ale nejste schopni vidět ve chvíli paniky a vlastně, když je člověk zavřený tím strachem z toho, že se musí rozhodnout mezi A a B. A vlastně není schopen pak vidět další řešení. Takže tohle to všechno jsou témata, která tady ta dvojka holí, nám taky ještě připomínám. Tak ještě bude jedna karta. Minimálně. Rytíř disku. Já jsem o něm mluvila. Já jsem ho tam vnímala v podstatě z té, ale teda z jiného, z tím pan Karotu. A tady ho máme také. Je důležité jít dopředu, ale nemusí to být rychle. Jo. A opravdu intuitivní cesta. Cesta, kterou nás vede naše srdce, je cesta pro odvážné. Já to tady určitě vnímám, protože nám tam do toho vstupuje ten rozum. Jo? To, co mi tam přišlo už u té dvojky holí. Prostě, když si představíte kruh, který představuje všechny možnosti vašeho života. Jo? 300, takže váš život vám nabízí možnosti v úhlu 360 stupňů. To je celý kruh. A když si třeba zkusíte ten kruh představit v nějaké vizualizaci, tohle dělám na svých seminářích, terapie kruhu, krásně to funguje. Můžete si zkusit buď ten kruh představit, anebo si ho můžete představit na své dlani. Naše dlaň vlastně tady takhle je vybavena tím kruhem. Jo? Někdo se potřebuje opřít o tu hmotnou realitu a potřebuje se na to podívat v té hmotě a někomu to stačí jenom prostě si to představit. Že když si představíte ten kruh a řeknete si, tohle je můj kruh, tohle je můj život. Jo? A ten kruh se promění na hodiny, které mají jednu rafičku, jednu ručičku, která směřuje od středu nahoru. Jo? Jako by tady váš prostředníček byl tou rafičkou. A poproste sami sebe, aby vám na tom kruhu bylo ukázáno, kolik stupňů z těch 360 vám váš rozum dovoluje vidět. Buď to můžete jakoby úplně obecně, to znamená nespecifikovat žádnou konkrétní situaci, ale obecně v mém životě, když se rozhoduju kdykoliv o čemkoliv, tak jak je mi v tom nápomocen můj rozum? Kolik stupňů z 360 je schopen mi ukázat? Nebo můžete tuhle terapeutickou metodu použít přímo na konkrétní situaci, takže tam to bude přesnější. Jo? Když si teda poprosíte, aby vám bylo ukázáno, abyste viděli, kolik v dané situaci vám váš rozum poskytuje možností z 360 stupňů. Je to trošku drtivé, ale průměr je 17 až 34 stupňů z 360. Čím více je člověk odevzdaný, čím více má v sobě tu víru v to, že existuje něco vyššího, co mě může vést a co mi může ukázat jiné způsoby, tím se to víc otevírá. Přesto se mi ještě nikdy nestalo, že by to někomu přelezlo přes půlku. Jo, takže i u člověka, který je už hodně odevzdaný, hodně nechává věci plynout, je tam maximum tak 150, 155, 160 stupňů z těch 360. Jo? A ono se to hodně odvíjí, protože to je o rozumu, o naše vlastně jakoby vědomosti, znalosti, o kognici, kterou jsme během života načerpali. Jo? Takže to může i třeba absolvování nějakého dalšího vzdělání to trošku pootevře. Jo? Což neznamená, kdo tam má 17 stupňů, že nemá žádné vzdělání, ale bude velmi vězněm své hlavy. Jo? Tam opravdu hodně se jakoby o tu racionalitu, která vychází z kognice, bude opírat. To znamená, opravdu to, co vidí, slyší, je někde napsáno, nebo to může někde si přečíst. Jo? Takže tam to je, a to není špatně, ani nic není dobře, ani špatně, prostě to tak je. Je to jenom takový zajímavý návod na to, jak se podívat sám na sebe, jak jsem na tom se svým rozumem. Nakolik můj rozum je vlastně pro mě brzdou, místo toho, aby mě někam posouval. A rozum není špatně, my rozum potřebujeme, rozum nás chrání. Jo, protože rozum spojený právě s kognicí, s poznáváním, rozumovým poznáváním, mi řekne, že si nemám sahat na horký kamna, protože budu spálená a ještě moje ego mě v tom chrání, protože nechce mít hnusný buchejře. Jo, takže to je naprosto v pořádku. Ale je dobré ten rozum jako vnímat jako
důležitý, ale zároveň, jako zároveň velmi, velmi omezující. Opravdu my si dokážeme v životě představit jenom to, rozumově, co jsme si buď někde přečetli, nebo nám to někdo řekl, nebo jsme to prožili. Jo? To znamená, že mám si osobní zkušenost. Je jasné, že to je jenom malý zlomeček možností. A to jsme pořád ještě tady na zemi a vesmír má navíc možnosti, které by nás v životě nenapadly. Každý z nás to zná, že se mu v životě staly věci, které potom říkáte, no to by mě v životě nenapadlo. No, přesně. Jakmile bychom to řešili rozumem, tak bychom se k tomu nikdy nedostali, protože by nás to nikdy nenapadlo. Čili tam se na to můžete podívat. A vlastně o tom je ten rytíř disku. Jo, že když jsme v nějaké situaci, kterou chceme vyřešit, tak když na to jdeme tím rozumem, tak to často je rychlé. Jo? Napadne nás rychle nějaké řešení. A když si nedáme dostatek prostoru a času pro to, aby přišla i jiná řešení, která nám tím rozumem už přijít nemohou, tak si třeba komplikujeme cestu. A vlastně místo toho, abychom postupovali vpřed, pak třeba chvilku bloumáme, anebo taky couváme. Což zase není špatně, protože to třeba v danou chvíli potřebujeme tak prožít, ale pomalu je správně. Když je pravda, že můžeme vnímat v tom letošním roce na nové zemi, jak se všechny procesy zrychlují, velmi se zrychlují. Tím, jak se navyšují vibrace všeho, i všech bytostí, i vlastně v té hmotné realitě vibrace trojrozměrných předmětů, bytostí a gáji samotné se zrychlují, nebo no, v podstatě zvyšují znamená zrychlují, jestli to tepe všechno rychleji, kmitá to všechno rychleji, tak i ty procesy třeba rozhodovací různých procesy duchovního růstu, procesy zpracování situací, odpuštění, čištění probíhají prostě rychleji. Vnímáme to na sobě, že se nám rychleji daří určité věci zpracovávat, které se nám v životě dějí. Které se dějí. My máme pocit, že se dějí nám, ale prostě se dějí. Takže rytíř disku říká, postupujte intuitivně, řiďte se srdcem, nechte se vést srdcem, rozhodujte se ve chvíli, kdy se je potřeba rozhodnout a nebojte se svého strachu. Využijte svůj strach jako palivo, protože vám pomáhá postupovat dopředu, protože kolikrát právě ten strach, takové to příjemné chvění, které cítíme vzadu za srdcem, nám říká, že jdeme správně. No, takže nebojme se svého strachu a zkusme si užít to období lva, nechme si posílit svá srdce, spojme se svým srdcem. Během lví brány. Spojme se svým srdcem sami se sebou. Nechme to srdce být každým úderem do každé buňky svého těla. Spojme se svým srdcem se srdcem Gáji, s naší zemí. Spojme se se srdcem vesmíru, s boží podstatou, která je i v nás. A spojme se svým srdcem s každou lidskou bytostí na naší zemi. Už je to zvládneme a může nás to všechny velmi posílit. Může to být krásný okamžik velmi silně procítěné lásky. Hezká slova nám sem přišla na závěr, takže já děkuji svým průvodcům, děkuji i vám a až společně projdeme celým tím srpnem, tak se potom společně podíváme na to, co nás bude čekat v září. Naschledanou.